Omáčka carbonara neboli uhlířská je další specialitou, která nesmí chybět na jídelníčku žádného milovníka těstovin. Její jedinečnou specialitou jsou syrová vejce, která vmícháme do horkých těstovin. Ale nepředbíhejme. Napřed si nachystáme suroviny. Samozřejmě těstoviny, tentokrát třeba penne. Dál anglickou slaninu, vejce, smetanu, máslo, hladkou mouku, strouhaný parmazán, sůl s kořením a petrželkou. Slaninu nakrájíme na úhledné, středně velké kousky. Na vlastním tuku ji opražíme a dáme stranou. Část ji necháme na zdobení. Na druhé pánvi nejprve připravíme bešamel z másla, hladké mouky a smetany. Uděláme ho raději řídčí, protože do ní nasypeme ještě parmazán, který ho zahustí. Tuhle omáčku dáme stranou do mísy. Ta přijde na talíř až nakonec. Už se nám vaří špagety a my si rozkvedláme v misce vejce. Musíme je vmíchat do ještě vařících těstovin hned po scezení, aby se vejce z části uvařila. Pak dáme těstoviny do mísy, zamícháme slaninu, také přidáme posekanou zelenou petrželku a mísu neseme na stůl. Každému strávníkovi nadělíme sběračku či dvě sýrové omáčky a navrch několik kousků slaniny. Je to ale dobrota. Co říkáte?